Tak Sešo, vítám tě u offline rozhovoru. První otázka přišla od Josefa Peška a ptá se, jak se cítíš mezi hráči Army a jak se s nimi sehráváš? Tak parta je tady výborná, to jsem věděl už, když jsem tam jsem šel, protože jsem nějaký kluky znal a myslím, že byla dostatečně dlouhá doba na to, aby jsme se poznali v té přípravě, takže to, myslím si, že je to super. Milan Svoboda se ptá, píše, ahoj Alexi, přeji ti hodně štěstí v armě a chtěl bych se zeptat, jaký máš názor na Juraje Šimurku, prý hlídá přísný režim. Tak děkuju za přání a tak trenér Šimurka je přísnější, samozřejmě jsem to poznal i v Baníku, ale myslím si, že to je všechno v mezích, takže žádný policajt to není. Karel Beneš se ptá, jak jsi zapadl do kabiny a s kým se zatím nejvíc přátelíš? Tak to je otázka spíš asi na jiný kluky, ale já si myslím, že v pohodě a nejvíc asi s Danem Richterem a s Prochym, který jsem vlastně znal už předtím, než jsem šel do Ústí. Čenda Tvaroch píše, vážený pane Alexandře, zajímalo by mě, jak jste zapadl do zdejšího kolektivu a doslechl jsem se, že jste velký nadšenec z hospodského kvízu. Stačil jste si vyzkoušet už i zdejší kvíz? Děkuji. Já věřím, že dobře, že je úplně v pohodě. A no, je to pravda, na ty kvízy jsme už byli i tady v Ústí i s klukama, takže to je pravda. Jirka Luňák píše, dobrý den, zajímalo by mě, co je na tom pravdy, že jste měl ve svém minulém působišti v Baníku Ostrava osobní problémy s trenérem a popřípadě o jaké problémy šlo. Děkuji za odpověď, držím vám palce, ať dáte co nejvíc gólů za FK Ústí nad Labem. Tak, děkuji. Osobní problémy tam nebyly, spíš to bylo prostě názor trenéra, že jsem nějak hůř trénoval, ale já jsem toho názoru teda nebyl, ale bohužel jsem byl přihlazený do juniorky. Asi na měsíc pak jsem se vrátil, ale osobní tam si myslím, že nic z toho nebylo. Bylo to jakoby čistě fotbalové rozhodnutí trenéra, že hrát nebudu a takhle bych to asi zhodnotil. Radek S. píše, jsi zpět ve fotbalové národní lize a hraješ o záchranu. Není to cesta zpátky? Myslíš si, že v Baníku by šance už nebyla? Přijde mi, že jsi o šanci moc nepopral. Určitě to není cesta nebo krok zpátky. Pro mě je důležité, abych hrál. A já věřím, že tady odehraju co nejvíc zápasů, dostanu se do zápasového rytmu. A ta šance v Baníku bohužel za ten půl rok nepřišla, nedostal jsem ani minutu, plus vlastně v letní přípravě jsem celou přípravu hrál na postu stopera, kde vlastně trenér říkal něco prostě k tomu, že bych mohl hrát i stopera, útok, a bohužel ta šance nepřišla a nemyslím si, že bych se málo prál s spíš to bylo prostě nějaké vyvrbení toho, že trenér tam měl svý hráče a dostali šanci jiný. No. Takhle to ve fotbale chodí, prostě někdy šanci dostanete, někdy ne. Eva se ptá, ahoj Sašo, na jaké dosavadní angažmá nejradši vzpomínáš a jaké bylo hrát v jednom týmu s bráchou? Díky moc, přeji hodně úspěchů. Tak asi pořád nejvíc vzpomínám na to angažmá v Portu. To prostě bylo to byl takový sen, který jsem prožíval, být zahraničním manšaftu, když to bylo prostě jenom v dorostu, ale ta úroveň a ta péče o ty hráče, to bylo prostě něco neskutečného a zůstali tam kamarádi. No a plus vzpomínám ještě velice dobře na Varnsdorf, kde se jim povedlo hodně gólů, parta tam byla výborná a ta druhá část otázky, jak jsem hrál. Jaké to bylo hrát v jednom týmu se svým bráchou? Tak bylo to super, vlastně bylo to po dlouhé době, když naposledy jsme spolu hráli, když nám bylo asi 10 a brácha je teda o 2 roky starší, no a pak jsme se potkali a bylo to super. Tak, další otázka přišla od Johnnyho. Ptá se, ahoj, jak se ti líbí stadion, zázemí a tréninkové podmínky v Ústí? Patří ve druhé lize k těm lepším nebo horším? A co jsi myslel o Ústí, ještě když jsi za něj nehrál, třeba jako hráč Baníku? Obecně, jaký máš prostě názor na ústecký fotbal?
Tak zázemí a stadion tréninkové podmínky jsou v Ústí na vysoké úrovni a patří jednoznačně k těm lepším ve druhé lize. To 100% a máme tady všechno, vlastně, co si vzpomenem, regeneraci kvalitní, tréninkovou plochu, prostě ty šatny jsou všechno nový, všechno to krásný. A ústecký fotbal, tak říkám, že z nějaký kluky jsem znal a celou tu druhou ligu jsem sledoval. Takže já si myslím, že Ústí patří do první poloviny tabulky a nepatří na chvost druhé ligy. Super. Tak McIntosh píše, jak se ti líbí ústecké drezy a která vlastně sada se ti líbí nejvíc? Tu zelenou jsem ještě neměl šanci vyzkoušet, ale ty domácí se mi líbí a hraje jsem jim dobře v nich. Korean Master píše, jak se ti trénovalo v Portu a jestli jsi zahrál s Halkem a dalšíma hvězdama a jak ses vlastně do toho Porta vůbec dostal? Tak trénoval jsem tam výborně, hrál jsem tam výborně. Bohužel jsem si s nima nezahrál, jenom jsem s nima párkrát trénoval, ale zápasem s nima nehrál. A dostal jsem se tam na základě DVDčka, který poslal manažer, když mi bylo 17 a oni mě pozvali na zkoušku a tam jsem uspěl a pak jsem podepsal smlouvu na 2 roky. Fanoušek s přízviskem ACS píše, koho na Spartě si svážil nejvíc? Tak já si myslím, že všechny lidi, co pracovali pro Spartu, jsem si vážil. A když můžu říct třeba, kdo mi dal nejvíc na ty Spartě, tak si myslím, že to byl trenér Hašek, který to trénuje Bohemku. A poslední otázka, ta přišla od Milana a píše, ahoj Sašo, na kterého soupeře se těšíš nejvíc? Tak asi na Opavu. Budeme hrát u nich, myslím si, že může přijít plný stadion a bude to asi jeden z nejtěžších zápasů, ale na všechny soupeře se těším, na všechny zápasy, konečně si můžu zase zahrát ten dospělý fotbal po té půlroční pauze v juniorce, ale asi nejvíc na Opavu. Super, děkuju moc. Prosím.